Dobrá, jede. Tady tu čáru prostě nevidím, no. Pardon, mám trochu problém se zrakem, takže jsem neviděl tu čáru. Dobrý večer, mé přátelé. Vítám vás opět z Bohumína z Křečoně, kde teď jsem. A chtěl bych dnes mluvit zvlášť těm, kteří si mohou říkat topkařští, nebo starostovští, nebo topáčtí, nebo topstanovští. Ti, kteří mohou říkat, ano, já mám něco společného s TOP 09 a se starosty. Pardon. Čeká nás velice těžký rok. Čeká nás rok 2012. V tom roce předpovídám, že se stane něco strašného. Ekonomická deprese. Ale ta začne až v prosinci. Musíme do dubna, kdy doufám, že bude programová konference TOP 09, kde představíme programy. Do té doby musíme jasně dodělat program. Musíme připravit kampaň, musíme připravit všechno. Přátelé, milí topáští přátelé a starostové a všichni, chci vám poděkovat za to, že topka existuje. Že topka je a topka doufám bude. A že Karel Schwarzenberg a Mirek Kalousek dělají pro topku jenom to, co umí. A umí to dobře. Myslím si, že topka starostové je spokojené manželství a ještě máme další manželství s dvěma stranami, s ODSkou a s Věcmi veřejnými. Myslím si, že nám spíš prospívá to manželství ze starosty. Spojenectví s hnutím starostů a nezávislých je vynikající krok. Chtěl bych poděkovat Karlu Schwarzenbergovi, Mirku Kalouskovi, ale i Standu Polčákovi a Petru Gazdíkovi, hlavně, že tenkrát v září nebo v říjnu 2009 podepsali smlouvu o spolupráci mezi topkou a starosty. A že na našem logu je vidět, že máme spolupráci se starosty. Chtěl bych vás požádat, během kampaně mluvte s voliči, mluvte s nimi, debatujte s nimi. Myslím si, že by to bylo, že je to dokonce nutnost, povinnost nás, lidí, kteří jsme v topce. Myslím si, že bychom měli mluvit jak o krajských částech daného tématu, tak i o celostátních věcech toho tématu. Dám příklad, v Moravskoslezském kraji je ta celostátní dopad zdravotnické reformy na občany. A krajská situace v nemocnicích v Moravskoslezském kraji, hlavně situace v nemocnicích v Novém Jičíně, kterou teď koalice socialistů a komunistů pronajala na 20 let společnosti AGEL. Myslím si, že je to dobré. Pokud kraj neumí hospodařit s touto nemocnicí, měl by to opravdu předat někomu jinému. Ne prodat, ale pronajmout. Myslím si, že je to dobrá věc. Myslím si, nebo mám mnoho nápadů, které jsem poslal předsednictvu topky a děkuju za to, že mi teď odpověděli e-mailem, který mi dnes přišel, moc za to děkuju. Je to takové hlavně Ardovi Poláčkovi, Mirkovi Kalouskovi, Karlovi Schwarzenbergovi, že tuhle stranu řídí. A za ten e-mail, který mi dneska přišel, já si myslím, že to je takové znamení, že strana se nevykašlala na mě. Budu citovat, nebo budu si pamatovat z toho, co jsem posílal v tom dopise straně. Posílal jsem, aby byla programová konference, ta bude. Měl jsem nápad zřídit takovou mládežnickou organizaci strany topky, starostu. Prý už ten návrh několikrát byla neprošel. Žádám předsednictvo topky, prosaďte to. Myslím si, že je to dobrý nápad, protože to je nutnost, aby jsme se nejen o mne, ale i o další mladé topáky starali tím, že bychom dělali mládežnickou organizaci. Chci pochválit topku za to, jaký má svůj server na Facebooku, jaký má svůj vlastní server,
jaký má server MyTop, jak vypadá stránka YouTube a další věci. Chtěl bych prostě za to, že Topka je poděkovat a pogratulovat k tomu, pogratulovat Karlovi Schwarzenbergovi k dvou věcem. K tomu, že se stal kandidátem na prezidenta a k tomu, že se stal předsedou. To bych mu popřál, když to je hodně všechno nejlepší jeho narozeninám a doufám, že bude takový, jaký je. A vám všem topkařům přeji, abyste byli tak dobří, jak jste. Doufám, že vyhrajeme aspoň v jednom nebo ve dvou krajích. A že budeme mít ve všech ostatních krajích šanci mluvit do toho, jak dopadnou. Nemluvil jsem o Senátu, já vím, je to hřích, ale budu o tom mluvit. Teď o tom promluvím. Prosím, dávejte správné kandidáty, kteří umí s lidmi mluvit. A tak by to mělo být i ve volbách do krajů. Lidi, kteří umí, kteří jsou úspěšní ve svém regionu, kteří ví, jak mluvit s voličem, kteří ví, jak pracovat v krajské samosprávě, v krajském zastupitelstvu i v Senátu. Chtěl bych popřát TOP 09 a starostům, aby se dařilo tak, jak se daří. Ať je Topka, ať je o starostové, ať je Karel Lehrad. Přeji vám hezký večer. Ať TOP 09 a starostové ještě několik, ne let, ale desítek let jsou na naší politické scéně. Hezký večer.